Vážené kolegyně a vážení kolegové, nedávno jsem objevil na portálu RVP.cz úžasnou mladou učitelku ze základní školy, která se jmenuje Barbora Jeřábková. A paní Barboru najdete spíš pod přezdívkou nebo alternativním jménem Baruš Míma, takže když byste si ji hledali na Facebooku, třeba taky najdete takhle. A já vás tady dneska moc vítám a děkuji, že jste si na nás udělala čas. Ještě ale než se podíváme k těm praktickým ukázkám, tak bych se vás chtěl zeptat. Vzpomenete si ještě dneska, kdy jste vlastně poprvé začala OrgPad používat, anebo co vás vůbec vedlo k tomu, že jste našla nebo hledala takovýhle nějaký nástroj? Jo, tak to je docela taková historie, kterou vždycky se snažím říct trošku krátce, protože ono tomu předcházelo opravdu takový trošku dlouhý utrpení. Já jsem totiž chtěla na základě nějakých zkušeností, které jsem měla v projektovém vyučování, tak jsem chtěla vlastně na tenhle ten školní rok vytvářet ve své třídě takovou velikánskou nástěnku, kam bychom si dávali všechny témata, kterých jsme se za ten rok dotkli a vytvářeli mezi nima souvislosti. Prostě by to byla taková jako nástěnka souvislostí. A já jsem vymýšlela, jak natřu zeď, prostě ve třídě, prostě jsem vymýšlela, fakt jsem stěhovala nábytek a všechno jsem vymýšlela, aby se to nějak udělalo. A po několika týdnech jako snah, jak to vytvořit, tak jsem teda zůstala, tak jsem vymyslela nějakou nástěnku, proto jsme to s dětma začali psát na lístečky, lepili jsme to na tu nástěnku a hnedka jsem zjistila, že to jako nebude fungovat, protože ta nástěnka byla hrozně malá a padalo nám to a prostě technicky se to dalo udělat strašně blbě. A já jsem slyšela od Honzy Kršňáka, že by byl dobrý OrgPad prostě na tu projektovou výuku. A tak jsem se prostě konečně na to podívala a ve chvíli, kdy jsem to jako otevřela, tak první, co bylo, že jsem servala všechny ty lístečky z té nástěnky nebo takhle. Přepsala jsem to do OrgPadu všechno a servala jsem to s takovou velkou úlevou, protože to bylo fakt náročné a říkala jsem si, že to budeme si to vždycky promítat. Ono totiž jakoby ten problém té nástěnky nebyl jenom ta praktická část, jako aby to nepadalo a aby se to prostě jako psalo a lepilo a všechno, ale nejhorší na tom bylo, když jsme chtěli přidat něco novýho. Že když jsme chtěli, když třeba děti udělali nějaký výčet, nějaký zvířátek, tak teďka jako řekli, no ale tady ještě patří tohle. A říkám, no ale to, co s tím teď uděláme, to prostě bude muset všechno jako odlepit, vygumovat. A co když si nám tam prostě během roku přivede ještě tady něco, to jako nepůjde. Takže ten OrgPad tady v tom mi hrozně pomohl. Takže to byl takový první kontakt. Ale postupně se to vyvinulo v jako mnohem víc, než jenom v tu nástěnku. No, původně vlastně jsem myslela jenom, že to budem používat na tu nástěnku, ale teďka to používám jako hrozně moc způsoby a děti vlastně taky. Ještě než teda půjdem k těm praktickým ukázkám ve výuce, tak používáte to třeba nějak při nějakých organizačních záležitostech, třeba při spolupráci s kolegy nebo... Ještě mě tak jako úplně napadlo, že by se třeba to dalo použít i na tvorbu EŠVPčka, což je teďka jako hodně aktuální téma. Tak máte nějaké takovéhle příklady? No, zrovna to EŠVP, jako v tom mi to hodně pomohlo, protože já mám vlastně teďka ve škole za úkol psát jakoby novou formu EŠVPčka. A to já vám můžu klidně ukázat, jak to vlastně vypadá. Ono to vlastně není úplně, když bych to ukázala na první pohled, tak to vypadá takhle. A to je vlastně taková moje práce, kde jsem si schraňovala všechny možné podklady, když jsem to psala. Tady vlastně jsem si dávala třeba různý dokumenty, že jo, které jsou k tomu potřeba. Psala jsem si, třeba jsem si tady dala ještě nějaký jako další EŠVPčka, který jsem si jako prostudovala a říkala jsem si, tady vidíte, co jsem si tam jako k tomu psala, co se mi tam líbí. Tady vlastně jsem si třeba dala článek, kde je o struktuře EŠVP. Tady mám nějaké zápisky, které jsem si dělala, když jsme se o tom bavili s paní ředitelkou. A ty jsou třeba i tady to oranžový celý, tak to je vlastně to, co jsem si vytvořila, když jsem o tom přemýšlela a to celé, když jsme o tom potom mluvili s ředitelkou, tak to jsem se, to vlastně ona jako strašně rychle říkala svoje nápady, já jsem si to jako hned napsala.
A tady třeba zase jsem si vytvářela takový přehled různých metod výukových, které jsem vlastně k tomu potřebovala si udělat jako pořádek v tom, protože vlastně naše škola pracuje s různými inovativními jako pedagogickými směry, metodami a vlastně jsem potřebovala si v tom nějak udělat jako pořádek, co teda vlastně používáme a vlastně co má nějaký společný body, abych to tam nerozepisovala každý zvlášť, takže to byla taková jako celkem podrobná práce, ale nejvíc mě pomohlo potom vlastně na základě, co jsme se bavili s paní ředitelkou, tak jsem si tady vytvořila tohlensto, protože ona říkala, že to, co charakterizuje naši školu, je vztah. A že mám zkusit vymyslet jakoby, nebo přemýšlet o tom, jako v jaký jsou vlastně formy těch vztahů a já jsem si to tady nějak jako vydefinovala a našla jsem si ty jednotlivé souvislosti. A já potom jsem tohle to převáděla do té lineární formy, což teda pro mě bylo hrozně těžký, protože jsem si říkala, tady jsou všude ty jako souvislosti mezi tím, ale nějak se mi to teda podařilo jako vyexportovat do té lineární formy. Ale já jsem si, když jsem si to psala, tak jsem si říkala, že vůbec nevím, jak bych to dělala, když bych si tohle to nejdřív nevytvořila, že by mě to asi vůbec nenapadlo, že mě to fakt jako hodně pomohlo, hodně jsem to cítila, no. Já když se na to dívám, tak mě na tom zaujala jedna věc, která možná bude trošičku pro někoho až taková jako překvapivá nebo skličující začátku, ale tohle, kdyby se dělalo v klasické formě myšlenkové mapy, tak by to bylo třeba několik souborů, jo? Nehledě na to, že teda to má jinou strukturu. Tady se mi líbí, že vlastně máte jeden prostor a tam je těch myšlenkových map několik, jo. To je pravda, no, že já si to jako vůbec neumím představit jako myšlenkovou mapu, že jo, tak no, vlastně tohle to taky není myšlenková mapa, byť má jakoby uprostřed nějaký termín, ale ta myšlenková mapa by mi k tomu mohla vlastně jako asi vůbec nepomohla. Tady v tom je dobrý to, že já prostě nemusím vůbec řešit, tady mám prostě nějaký fragment, že jo, nebo nějaký jako myšlenky. A já vůbec nemusím řešit, jako k čemu to nějak jako patří. Prostě myšlenka, teďka jsem mluvila s paní ředitelkou, řekla nějakou věc, tak já to tady prostě si to dám sem. Já mám všecko na jednom místě, vlastně všechny podklady, s tím, že třeba tohleto jsem si teda dělala zvlášť, ale mám to tady embedovaný, takže to mám zase na jednom místě. No, takže do jednoho dokumentu vlastně jde vložit jiný, což je úžasný. Takže to je taková, na mě to prostě budí dojem spíš než dokument, taková trošku třeba virtuální kancelář nebo zborovna, jo, kde vlastně jakoby všichni jsme nad tím společným prostorem. Možná, že by se v tom dali třeba dělat i rozvrhy nebo podobné záležitosti. Vím o jednom člověku, který v tom ten rozvrh má. A já třeba zase v tom vytvářím dětem rozpisy na konzultace. Třeba tady děti se měly zapisovat na individuální konzultace, buď jako samostatně nebo ve skupinkách na projekty, protože vlastně by vytvářeli jako vlastní projekty a my jsme chtěli s kolegou to s nima individuálně konzultovat pravidelně každý týden. Takže tady to je vlastně nějaká stará verze těch rozpisů a fungovalo to. Já jsem vlastně přemýšlela, jak to udělat, protože jsem si říkala, no v Classroomu oni, když to tam budou psát jako do komentářů, tak to jako fakt se nedá. A takový ty doodly nebo tyhle ty programy, tak to jsem si říkala, jako, tak budu se muset učit s novým programem, teďka vyznat se v tom, to bude jako těžký. A pak mě napadlo, udělám to v Orkvedu takhle, tímhle způsobem a hrozně dobře to fungovalo. Udělala jsem tohle, my jsme tomu říkali duhovka a oni vždycky si vlastně do toho, oni si to rozklikli, napsali tady svoje jméno a bylo. A já jsem už jakoby to viděla a prostě to úplně v pohodě fungovalo. V tuhle chvíli třeba mám teďka tady rozpis na konzultace, protože vlastně můžou být konzultace ve školách po jednom, takže tady vlastně... Zase ode mě na nabídku nějakých časů a dobrý je, že já vlastně tady k tomu si dám ještě nějaký jako k tomu informace dodateční, které potřebují ty děti, což je vlastně i tady. A měli jsme ještě další nějaký takovýhle rozpisy. A nebo třeba tady mají ode mě všecko na jednom místě, protože ono, jak je toho hodně už, tak ty děti se v tom ztrácely. Takže jsem vytvořila takovýhle přehled, kde mají harmonogram, který mají umístěný v Classroomu, harmonogram odpoledního programu a vlastně linky na Meet. To jsou jejich vlastně Meety, kde oni se scházeli děti spolu, jinak používáme Zoom. Jaká je vaše zkušenost? Zvládnou tohle děti na prvním stupni? No tak já vlastně učím na prvním stupni, takže všecko to, co tady ukazuju, tak dělali nebo pracujeme s dětmi na prvním stupni. Já mám konkrétně čtvrtý a pátý ročník v jedné třídě.
Ale vím i o dětech, které pracují, nebo o dětech v prvním trojročí, které pracují v Orgpedu. A klidně vám můžu ukázat zase nějakou ukázku. Jo, zrovna tady mám otevřenou. To je taková hodně zajímavá věc, kterou dělala holčička v druhé třídě. A ona to dělala dobrovolně, vlastně chtěla to zkoušet, protože viděla u svých starších bráchů, který jsou u mě ve třídě, tak viděla, že oni v tom pracují. A hrozně jí to zaujalo, takže začala v tom vytvářet. A dělala to vlastně úplně sama, bez nějakého mýho vedení. Ale teďka si říkám, že jo, to je nějaká ale stará verze té práce. Omlouvám teda. Ten to je vlastně ta verze, která ona totiž ještě se k ní vrátila. Ona vlastně v ní pracovala nějakou dobu, pak vlastně jsem viděla, že už jakoby to měla, že to se vlastně docela často děje v tom Orgpedu. A já to i dětem říkám, vlastně původně jsem to měla tak, že jsem chtěla, aby jakoby tu jednu věc dodělali a hotovo a jdeme dělat další, ale pak jsem si říkala, no ale já se na to tak jako nedělám, já sama si tam rozdělám spoustu věcí a pak se k tomu vracím podle toho, jak potřebuju, nebo jak mě zrovna napadne. Jo, že člověk vlastně často přijde do toho Orgpedu s nějakou okamžitou myšlenkou, s nějakým nápadem. Teďka to tam jako s prominutím vybleje, jo, honem. A je spokojený a potřebuje dělat něco jiného. A má to tam ale jako zálohovaný ten mozek. A potom se k tomu může vrátit ve chvíli, kdy vlastně v tom chce nějak pokračovat. A já jsem vlastně potom začala dětem říkat, to je v pořádku, můžete to takhle dělat. Nevadí, že to prostě není dodělaný jako hnedka všechno, ale klidně se k tomu jako vracete a třeba zase je pozbuzuju k tomu, aby se k tomu vraceli, ale tady ta holčička vlastně, tam jsem vůbec nějak to nevedla, protože to je její osobní práce a já, protože mám přístup do jejich účtu na Orgpedu po domluvě, tak vlastně můžu sledovat ty pokroky. No. Mm-hmm. A ona vlastně tady to je dobrý příklad toho, že to vlastně můžou používat i děti na tom prvním stupni, i v první, druhé třídě, když ještě tolik nečtou a nepíšou, protože oni vlastně tam můžou používat do těch pojmů obrázky. Velice jednoduše se tam ty obrázky dávají. Ty děti si to sami pochvalují, protože jsou zvyklí na to, že normálně se ten obrázek musí stáhnout, někde najít v počítači, na-uploadovat do toho. A tady vlastně velice jednoduše se to jenom přetahuje z jiných oken. A já vlastně vím, že třeba by někdo mohl jako namítat a říkat, no ale jako ty děti by se měly učit psát a jako číst a tak, ale já vždycky říkám, no ale záleží na tom cíli. Jo, tady v tomhle tom případě cílem není jako psát, ale cílem je rozvíjet nějaké přemýšlení a tam potřebujeme, aby tomu dítěti co nejméně stálo věci v cestě. A pokud vlastně on s tím psaním bojuje, tak mu v té cestě stojí, aby vlastně mohlo rozvinout to přemýšlení nebo pracovat. Takhle. Můžeme se podívat na nějaké praktické ukázky toho, jak využíváte Orgpad třeba teď v online výuce. Mě hrozně zaujalo to vaše loutkové divadlo. To bude tady. Aha, to jsme dělali v prvním trojročí. Mně to napadlo vlastně, protože já používám v Orgpadu, vlastně když pracujeme přes Zoom, tak já hodně ráda používám výstřižek obrazovky, což je vlastně kláves ve Windows 10, jsou okna Shift a S. A já vlastně s tím se dá potom dělat spoustu zajímavých jako kreativních věcí v tom Orgpedu, protože tam vlastně potom stačí jenom ťuknout do Orgpedu a dát Ctrl V a ukáže se vám vlastně ta fotka. Takže já třeba takhle vyfotím děti na tom Zoomu a můžeme s tím jako různě pracovat. A tady vlastně oni říkali, co mají rádi a vždycky měli říct jako jídlo, barvu a zvířátko. A já jsem to nakreslila v Orgpedu v Zoomu na bílý tabuli a tím výstřižkem jsem to tam rovnou hodila takhle. Ale když jsme vlastně dělali ty obličeje, tak mě napadlo, že vlastně můžeme vytvořit takový kruh, jako vytváříme ve škole, když vlastně se učíme, tak vlastně děti mají přestávku a potom my si vždycky jako začneme zpívat a začneme se schovávat do kroužku. A teďka já jsem říkala, teďka jsem tam udělala takhle, ty děti jsou ve třídě a anglicky jsem vlastně mluvila jako, ale už, teďka jsem přišla a říkám, honem, musíme, let's make a circle, quickly, quickly. A teďka oni, oh, come on, come on, come on. A teďka vlastně se tam začali takhle jako rovnat. A teďka já vždycky máme takový jako rituál, já vždycky se ptám jako, are you ready? Oni, no. A teďka všichni na tom Zoomu křičeli, no. A teďka jako, honem, musíš. A takhle jsme se vlastně jako porovnali.
A nebo jsme prostě třeba, jsem jako takhle chodila, říkala jsem hello, how are you? A teďka ty děti vlastně mluvily sami za sebe. Teďka ta, dejme tomu, že se třeba tady ta holčička jmenuje Rozmarinka třeba, tak prostě Dominika říkala I am fine and you? A tak, takže vlastně takhle jsme jako se s tím hráli a ty děti to strašně bavilo. No. Ale vlastně potom jsem to používala na takovýhle věci, což třeba mám i v jiném případě, třeba tady vlastně jsem z toho vytvořila rovnou GIFy, což teda jsem potom dělala až po výuce, že jo? Ale vlastně jsme s dětma dělali nějaký aktivity nebo slovesa a ty ingové formy a já jsem vlastně potom na konci chtěla, aby oni předvedli tu aktivitu, natočila jsem to a potom jsem to rozstříhala takhle na jednotlivý GIFy. A měli vlastně jsme s tím potom dál pracovali v několika hodinách nebo v domácích úkolech a tak. No, stejně tak jsem to třeba teďka použila, teďka v pondělí jsme dělali I like, I don't like, jsme se k tomu vrátili, protože děláme zápory. Tady děti zase vyjmenovávali, co mají a nemají rádi. Ale tady třeba mě přišlo zajímavé, že tady někoho napadlo, že má rád mě, že má rád kamarády a že vlastně si s nima hnedka spojil. A vlastně ostatní to začali dělat taky, že se jako propojili, že jsou kamarádi. Já jsem potom taky tady dala jako tohle a všechny se mi tam jako označila. Takže to bylo takový hezký a hrozně to bavilo. A zase teďka to mají v klasu a na základě toho dělají úkol teďka. Mají vlastně psát a jako kdo co má rád a nemá rád. Jsou to naprosto úžasné věci. Určitě bychom si jich mohli ukázat ještě desítky, ale já se, protože ten čas opravdu letí, zeptám. Používáte Orkpad i při přípravě na výuku? Máte nějakou třeba přípravu, kterou byste nám mohla ukázat? No, jako jo. Já hlavně vlastně ve chvíli, kdy třeba si tam vytvářím nějaký materiály, se kterými budeme potom pracovat, taková jako zajímavý příklad přípravy, který by možná mohl učitele zajímat i tohle. To bylo ještě, když jsem učila češtinu, kterou už teďka naučím. A já vlastně tu češtinu jsem úplně zas tak moc, nebo musela jsem se na to hodně připravovat, protože ji nemám jakoby vystudovanou. Takže ve chvíli, kdy jsem dělala nějaký téma, tak jsem si to fakt musela jako studovat jako různě. A tady jsem si třeba napsala nějaké svoje informace, co jsem si našla na internetu a co jsem si tak jako různě načetla. A tady jsem vlastně si potom rozpracovala ty jednotlivé fáze EUR. A potom vlastně jsme tady třeba i měli, potom jsme to reflektovali s paní ředitelkou a mám tady k tomu i napsané nějaké poznámky z hospitace, myslím. Takže to třeba mě hodně pomohlo. Tady vlastně i mám přímo dokonce i odkaz na domácí úkol, co oni měli v 5 lístek potom na základě nějaké aktivity, kterou tady měli. Takže to je taková docela dobrý příklad, ale třeba i co je zajímavé, když to najdu, třeba tohle, že jo, tak tady jsem se zase připravovala aktivitu na online hodinu, kdy jsme s dětma hledali zločince, takže jsem si připravila sadu obličejů a tady vlastně jsem si připravila jako popis toho zločince, vždycky oni to měli takhle schovaný a vždycky jsme nějaký odhalili, teďka jsme si to přečetli a teďka oni hledali, který to je a vždycky, když jsme ho našli, tak jsme ho poslali takhle do vězení. Třeba. Takže to bylo docela fajn. Můžete ještě ukázat nějaké práce třeba dětí? Že by fakt něco dělali třeba sami děti jenom prostě třeba pro sebe nebo do školy? Nebo že by na něčem třeba sami od sebe spolupracovali? To je třeba orgpage, kterou vlastně dělali dva kluci ve třídě ještě, když jsme byli ve škole ještě před koronou. A bylo to vlastně úplně jejich první práce v Orgpadu. Takže tam se přijde docela zajímavý vidět, jak to může vypadat a ty děti vlastně ode mě dostali jenom úplně jako základní informace, jako dvakrát ťukněte a tady vytáhnete. A takhle oni byli schopni vlastně spolu vytvořit tohle. Tohle to dělají dvě děti v druhý třídě společně teďka vlastně během té karantény. Tohle je zajímavá práce děvčete z 5. třídy, která má strašně ráda vlky. A tady to dělala úplně vlastně bez jakéhokoliv mýho vedení. Pro ní třeba zrovna ten orkpet je hodně jako stimulující, ona opravdu tam toho dělá spoustu, jako i pro sebe samotnou. Vlastně tohle to dělala pro sebe, tohle to nebylo na základě nějakého zadání, ale vlastně potom jsme se dohodli, že to bude vlastně nějaký její výstup a já jsem jí k tomu dávala nějaký instrukce, že by tam bylo dobrý dodat zdroje, což tady vlastně ona všechno udělala. A
Takže tady ona vlastně se věnovala, četla spoustu článků o vlcích a dávala si sem nějaký úryvky. A tady třeba vyrobila takovýhle, to taky si vyrobila jen tak pro sebe, vyrobila si tady takový jenom přehled různých vtipů, což teda jako mě to hrozně bavilo, když jsem si to procházela. Tady je třeba hodně zajímavá práce děvčete ze čtvrtý třídy, to ona začala taky si to zpracovat vlastně sama ze svého vlastního zájmu, kde jí zaujaly modní návrhářky a nejenom, že si tady vlastně zpracovává tu že vždycky tu osobnost a vlastně co se jí všechno týká a různé zdroje a tak, ale vlastně začala si sem vytvářet i vlastní portfolio svých návrhů. Mm-hmm. A to všechno vlastně ona dělá úplně, potom vlastně tady ještě i vytváří další, jako posouvá vlastně tu svoji tvorbu. A já vlastně, když jsem tady ta práce mě hodně jako zase vzdělala o tom, jak ten Orkpad funguje, ono vlastně ve skutečnosti já všechno, co jsem se o tom Orkpadu naučila, tak mě naučili děti. Já jsem vlastně, když jsem do něho přišla poprvé do toho Orkpadu, tak jsem měla úplně jako jiné představy o tom, jak bych v tom chtěla pracovat, jak by to mělo fungovat. A ty děti mi ukázaly, že vlastně to je úplně o něčem jiném. Že se tam promítá ta jejich osobnost a ty jejich zájmy, že je to stimuluje. A hodně jsem přehodnotila i ten způsob, jak s tím pracujeme kvůli tomu. Takže to je vlastně jeden z těch příkladů, kdy jsem viděla, že oni můžou kombinovat různý druhy výstupů a myslím si, že kdyby to nedělali v Orkpadu, tak by to tu holku ani nenapadlo dělat takhle nebo vytvořit něco takového, že vlastně ani nevím, kde by se to dalo udělat. Tohle je hodně zajímavá práce, kterou začaly dělat děti ve škole ještě. To dělali dvě děti, jeden kluk a jedna holčina a vlastně dělali takový výzkum mimozemštěnů. A je to hodně zajímavé tady sledovat, jak vlastně si kladou otázky. To by bylo na dlouhý povídání, oni tam mají vlastně různý videa. Na základě těch videí oni si dělají různý výpisky a otázky, na které si jako potom zase hledají ty odpovědi. A je strašně zajímavé sledovat ty souvislosti nebo jak vlastně jim plynou ty myšlenky. A sledovat je i vlastně při té práci. No, tady třeba bych mohla ukázat ještě tohle, ale to už by možná bylo moc. A aby to zase nevypadalo, že je to nějaký prostě úplně univerzální lék na všechno a že to nemá žádnou chybu, tak se zeptám, mají ty děti nějaké třeba technické problémy nebo mají s něčím problém, jako třeba něco pochopit nebo tak, anebo fakt je to pro ně tak intuitivní a jednoduchý, že to jako zvládnou úplně bez problému? No, ono vlastně jakoby ty základní funkce, tak tam to bylo celkem v pohodě, tam jako si myslím, že to nebylo, jako, že tam nebyly problémy. Potom vlastně oni měli zájem o ty pokročilý funkce, jako bylo třeba sdílení, nějaká spolupráce, embedování těch stránek, jako vkládání a tak dále. A vlastně tam hodně pomohlo to, že jsem jim natočila tutoriály a vždycky třeba i přímo do té orgpage, kde vlastně oni pracovali, tak já jsem jim tam, protože já jsem vlastně díky tomu, že mám do nich přístup, tak já tam vlastně třeba jsem jim dávala přímo jako poznámky a hodnocení, jakoby ty jejich práce, ale třeba jsem jim tam i rovnou dala přímo odkaz na ten tutoriál třeba. A nebo oni taky měli k dispozici tohle z toho, kde vlastně mi psali třeba otázky, třeba Báro, mě tady tohle nefunguje a tak, a já jsem jim tam třeba tady, vidíte, že zrovna jsem jim tady dávala odkaz na ten tutoriál a třeba jsem jim to tady ještě jakoby pomohla nějak jako vysvětlit a tak. Takže tohle to vlastně jsme dělali tímhle způsobem. Těch problémů nebylo moc, ale vlastně když byly, tak jsme to řešili takhle. Zmínila jste tutoriály, já jenom pro naše diváky zmíním taky, že opravdu jsou ta vaše videa a ty vaše články úžasné a že určitě odkazy dáme do popisku videa. My jsme se ještě spolu bavili o tom, že vy jste opravdu takový renesanční člověk, takže máte hodně aktivit. A jedna z těch aktivit se blíží spíš takové jakoby frontální výuce. Tak můžete ještě trošičku ukázat pár věcí, které třeba jsou spíš v oblasti třeba té frontální výuky? Já vlastně učím i v besídce, v nedělní škole, vlastně u nás v církvi a tady vlastně, protože tam jsme s dětmi pracovali zase trošku jiným způsobem, tak jsem si říkala, že je to vlastně i docela, že by to mohlo být docela zajímavá inspirace, protože tam jsme pracovali tím způsobem, že vlastně jsme měli nějaké měsíční téma a každý týden jsme vždycky
probrali jako část toho tématu a vlastně během toho vznikla část jedné té org stránky. A oni vlastně děti potom měli k dispozici odkaz na tu org stránku a mohli vlastně do ní chodit a vlastně si tam brát, protože já jsem tam třeba vkládala různé návody na vyrábění nebo tady mají písničku a nebo videa a oni vlastně se k tomu mohli vracet. A vlastně zase za další týden jsme si to otevřeli a přidali jsme do toho další část a tak dále. A potom třeba zrovna tady v tom případě jsme to potom vytvořili z toho tu sněhovou vločku, kde jsme to vlastně i používali, že měli děti nazdílenou tu org page a mohli tam sami jako vytvářet nějaký buňky a vlastně pomoct mi s tvorbou té vločky. Tady třeba zase jsem vytvořila z videa na YouTube, jsem vlastně udělala screenshoty a z těch screenshotů jsem vytvořila takovouhle jako časovou osu nebo příběh, kde jsme si vysvětlovali, jako, jak je to s Vánocema. A mají tady, my jsme třeba vytvářeli nějaký, zase jsme během té besídky jsme něco vyráběli a potom jsem řekla, ukažte mi to na kameru, já jsem to natočila, udělala jsem z toho zase tady ty gify. Nebo tady třeba zase jsme si říkali, co už víme o králu Davidovi, o královi Davidovi. A takže jsme vlastně, já jsem si třeba nachystala částí osy, ale potom jsme to společně nějak rozpracovávali a zase třeba tady měli i na doma k dispozici zase nějaké vyrábění, zase co jsme si povídali tady a nebo tady měli třeba i interaktivní mapu, kterou já hodně ráda používám a vkládám ji do těch výukových materiálů. Tady vlastně mají, aby věděli, kde je Betlem, kde se nachází. Máme tady vlastně i ten obrázek, pokud vím, tak je tady ten obrázek, jo. No. A tady vlastně zase, že jo, děti, tady třeba i jsme kreslili, že ty děti nekreslili jenom do Zoomu na tu bílou tabuli, ale kreslili i normálně obrázky, ukázali mi je na kameru a já jsem je zase přes ten výstřižek vložila do schránky a rovnou jsem to sem takhle dala. Takže to je docela praktický a já vlastně bych ještě chtěla ukázat jednu věc a to je, že vlastně podobným způsobem já vytvářím výukový materiály, třeba teďka jsem začala ty projekty organizovat malinko jiným způsobem a vytvářím dětem výukový materiály a tady to je takový příklad a tomu bych se chtěla věnovat hodně i do budoucna, to mě hodně baví a přijde mi to fajn, že vlastně třeba tady měli děti otázku jako za domácí úkol a do formulářů na tu otázku odpověděli. Tady to vlastně, co by nebylo možné bez světla a já jsem potom na to nějak reagovala. My jsme to ještě jako řešili, nebo my jsme o tom mluvili jako přes Zoom, ale tady jsme to ještě nějak, jsem to ještě jako rozvinula a tady vlastně jsem jim dávala videa, jak jsem zkoušela různé věci po tmě nebo po slepu. A to je hodně bavilo a potom tady vlastně zase ale to přešlo do pohybu země, proč se vlastně, jak máme roční období, jak vlastně to je se země koulí a tak, takže jako nějaký zeměpis, tady měli zase videa, jak to vypadá na Islandu, jak je tam polární den a noc. A tady vlastně zase o těch zemích, o kterých jsme mluvili, tak jsem vytvořila jim tady v tom Map Hubu jsem vytvořila zase mapu, kde mají ty jednotlivé země, aby zase věděli, když se o tom bavíme, tak když se o tom bavíme, tak aby věděli, jako o čem přesně. Tady mají Google Street View zase, aby věděli, jak to v těch zemích vypadá. A tady mají vlastně i Word Wall aktivitu, kde si vlastně můžou vyplnit quiz, kde prostě je jaká země. Tady mají zase historii nějakou a odkazy na videa, na třeba mi něco vysvětluju na videu, jenom třeba natočím fakt jenom minutový, dvouminutový video, kde něco vysvětlím, mám ho na YouTube neveřejně, ale dám ho sem, tady vlastně normálně vidět, oni si to poslechnou a vlastně potom na základě toho třeba, že jsem jim řekla, máte v Classroomu Google formulář, máte tam nějaké otázky, poslechněte si fialovou část a potom na základě toho vyplňte nějaké otázky, prostě, abych si jako se uvěřila, že jste to pochopili. No, jste neuvěřitelně inspirativní člověk a já věřím, že bychom takhle mohli u toho sedět hodiny a že byste pořád to všechno nevyčerpala. Ale protože už bude muset končit, tak se ještě na závěr zeptám, jestli používáte OrgPad i v osobním životě? To asi tuším odpověď, ale takže se mnou zeptám na nějakou praktickou ukázku. Jo, no právě ty hodně osobní OrgPage vlastně jsou takový, že já je úplně jako nemůžu ukazovat, protože jsou hodně osobní, člověk tam zpracovává nějaké svoje problémy nebo myšlenky, protože ono opravdu to je třeba i něco, co já
já jako třeba i říkám, že jsem ten Orkpet nezačala úplně používat tak, jak bych chtěla, že ty ukázky, co jsem vám ukázala, tak jsou takový pracovní nebo praktický, ale ta síla toho Orkpedu mi přijde, že hlavně jakoby v tom, že můžete pracovat s tou vlastní hlavou a s těma vlastníma myšlenkama a nacházet tam řešení svých třeba nějakých problémů a tak. A ona třeba taková ukázka, co bych já mohla ukázat, je třeba tohle, vidíte to. Takhle nějak to třeba někdy vypadá. Tohle to je vlastně, když já jsem se zamýšlela nad svojí rolí učitele a říkala jsem si, teoreticky to strašně moc, co musíme zvládnout a jak to vlastně je ve vztahu s dětma a ve vztahu k sobě a jak to vlastně spolu souvisí. A já jsem vlastně si vytvořila tohle, což je taková matlanice, ale já jsem schválně si tam udělala, já jsem si to jako říkala, teď je to pro mě a já nemusím řešit, jestli tomu bude někdo rozumět nebo ne, já to potřebuju všechno to tam mít, takže jsem to tam všechno jako vyblila. A já, když jsem to takhle vlastně dala na tu plochu, tak jsem to jako vyndala z té hlavy, mohla jsem se na to podívat a říct si, vypadá to, že v tom mám asi trošku jako chaos a potřebuju si v tom udělat nějaký jako pořádek a nějak se v tom vyznat. Ale současně se mi vlastně hrozně ulevilo. A ono tady je jako vidět, že jako já jsem se potom k tomu vrátila za několik asi týdnů, protože mě něco došlo a já jsem se tady vlastně udělala takový východisko a ono to vlastně i graficky vidět. A takových odpovědí mám jakoby víc, zase třeba vypadá jinak. A zajímavě je třeba podívat se na stránku, kterou jsem vytvářela o sobě. A myslím si, že jako na tom člověk pozná, jaký jsem typ člověka, protože vlastně já jako říkám, že ten Orkpet hodně má takový analogie s dětským nebo vůbec s výtvarným projevem a tady vlastně na tom na první pohled můžete trošku vidět můj charakter, kdybych byla člověk, který je takový jako třeba méně jako flow a tak by to třeba bylo srovnanější a nebylo by to tak jako zamotaný, ale já se tady v tom cítím dobře a možná na tom je i vidět, že můj život hodně určují věci, které mám ráda, protože se to k tomu všechno tak nějak jako vztahuje. Ale používám to jako i k jiným věcem, než třeba tady tím jako filozoficko-psychologickým. Mám tam i věci jako zápisy z nějakých jako porad, nebo třeba když se bavím s nějakýma lidma, tak si tam dělám nějaký zápisky, nebo si tam plánuju třeba prostě různý věci tam plánuju. Nebo tam mám nějaké, no prostě jako výpisky z videí a jako strašně moc věcí, tyjo, to by bylo jako hrozně moc. Já to vlastně používám jako asi tak jako teďka na všechno. No. Já vám moc děkuju za úžasný zdroj inspirace. Našim divačkám a divákům určitě doporučím vaše články na rvp.cz, protože ty jsou úžasný. Moc vám děkuju, že jste dneska přišla. Je ještě na závěr něco, co byste chtěla učitelkám a učitelům vzkázat? Já bych asi chtěla říct, že to, co jsem si třeba hodně uvědomila při práci v Orkpedu, a to, co mě hodně změnilo, je jako, že jsem si uvědomila, že děti jsou často jiní, než si myslíme, že se v nich skrývá hodně talentů a že fakt stojí za to někdy jako ustoupit ze svých představ a jako těm dětem naslouchat. A ono to i člověku potom dává větší smysl a víc ho to baví. A já jsem, tohle to jako jedna věc, kterou jsem si uvědomila, že hodně jsem přizpůsobila tu svoji práci s nimi na základě toho, co jsem u nich pozorovala. Jak oni fungujou, že jsou každý jiný a že moje očekávání je hodně omezovaly jako v té práci. A druhá věc je, že to změnilo hodně i jako pohled na mě samotnou a že jsem si uvědomila třeba, že někdy máme na sebe jako hodně velký očekávání a že prostě toho musíme strašně moc zvládnout. Ale že si myslím, že nejvíc dětem můžeme dát tím, když jsme opravdu sami sebou a ty děti to můžou vidět a mají příležitost vidět náš život a jako tu naši autenticitu a že to tím se naučí jako asi možná nejvíc. Hezčí slova na závěr jsem si asi nemohl přát. O mě je známý, že říkám, že děti nejvíc ocení autenticitu, tak já bych chtěl jenom divákům říct, že jsme se na tomhle opravdu vůbec nedohodli a že to prostě tak nějak vyplynulo. Moc vám děkuju, že jste přišla, že jste se s náma podělila
o všechny ty úžasné nápady a o tu inspiraci. A přeju vám, ať se vám daří úplně ve všem, na co šahnete a co budete dělat, nejenom s Orkpedem. Mějte se moc hezky a nashledanou. Nashledanou.